Česká televize uvádí britský dokumentární cyklus Nejvýznamnější operace druhé světové války. Bitva o Berlín, druhá část. Rudá armáda se musela při přípravách útoku na srdce Německa vyrovnávat s obrovskými obtížemi. Odrazovými můstky ofenzivy měla být tři sovětská předmostí na západním břehu řeky Visly. Železniční síť nutná k zásobování frontových jednotek však byla poškozená a její zprovoznění stálo Rudou armádu obrovské úsilí. Totéž platilo i pro opravu mostu u polského města Sandomierz, odkud měl být veden první úder. V prvním lednovém týdnu 1945 se původně malý proud zásob a výstroje směřující k oběma hlavním sovětským frontům změnil v příval. Rudá armáda shromáždila téměř 2,5 milionu mužů a 6,5 tisíce tanků, které představovaly polovinu obrněných sil. Sovětské přípravy ještě nebyly ani zdaleka u konce, když do Moskvy dorazil dopis britského předsedy vlády Winstona Churchilla. Žádal Stalina o uspíšení ofenzívy, která by ulehčila svízelnou situaci západních spojenců po bitvě v Ardenách. Stalin sice váhal, ale nakonec souhlasil s posunutím začátku ofenzívy z 20. na 12. ledna. První fáze. Ofenzíva na Visle. První úder velké zimní ofenzívy roku 1945 měl provést první ukrajinský front maršála Koněva. Tomu se podařilo shromáždit pro dělostřeleckou přípravu 500 hlavní na každých 1600 metrů svého úseku fronty. Úspěch prvního úderu závisel na účinnosti dělostřelecké palby a leteckého bombardování, jenže 6000 letadel připravených k podpoře útoku muselo nakonec zůstat kvůli špatnému počasí na zemi. Němci vybudovali v kritickém úseku fronty proti Koněvovým silám na Visle taktickou obranu hlubokou 16 kilometrů. Uvnitř této defenzivní zóny byly na přímý Hitlerův rozkaz shromážděny značné zálohy, včetně dvou tankových a dvou motorizovaných divizí. Němci však netušili, že téměř vše živé uvnitř této zóny zlikviduje mohutná sovětská dělostřelecká příprava. Sovětská děla se rozburácela za úsvitu 12. ledna 1945, přesně v 5 hodin ráno, a s prvními výstřely se dali do pohybu i Koněvovy průzkumné jednotky. Nepřetržitá dělostřelecká palba trvala hodinu a 47 minut a měla na německé obránce zničující účinek. Útok Koněvova frontu byl zahájen z předmostí u Sandomierze, širokého 65 kilometrů. Proti Koněvovým formacím stála 4. německá tanková armáda a části 17. armády. Mohutný sovětský útok 4. tankovou armádu smetl a současně vytvořil v německé obranné linii průlom široký 40 kilometrů. 25. ledna už Koněvovy síly stály na odře.
Východní Prusko bránili proti silám 2. a 3. běloruského frontu mimo německé 3. tankové armády i 4. armáda a část 2. armády. Oba běloruské fronty se daly do pohybu 13. ledna, ale jejich postup stěžoval bažinatý terén, takže nakonec dosáhli pobřeží Baltu až 26. ledna. Ve střední části fronty zahájil 14. ledna útok i 1. běloruský front maršála Žukova. Útočící síly smetly německou obranou linii a během 3 dnů se jim podařilo dobýt Varšavu. 26. ledna byla od zbytku německých sil odříznuta i městská pevnost Poznaň a německá fronta se v podstatě zhroutila. 31. ledna dorazili čelní oddíly 1. běloruského frontu k přístupům k Odře, kde je od Berlína dělilo pouhých 65 kilometrů. Čtyři dny po zahájení sovětského útoku přesunul Adolf Hitler svůj hlavní stan do Berlína. Z bunkru, vybudovaného pod zahradou říšského kancléřství, nyní vydával pokyny svým polním velitelům. Hitler svými diletantskými zásahy zhoršoval už tak katastrofální situaci. Nařídil například elitnímu tankovému sboru Grossdeutschland, aby se přesunul z východního Pruska o 240 kilometrů na jih do oblasti, která už byla v sovětských rukách. Sbor tak musel od počátku ustupovat, aniž by dosáhl místa svého určení. Sněhová bouře, která se 27. a 28. ledna 1945 přehnala východní a střední Evropou, poskytla německým silám na východní frontě krátký oddech. Sovětská ofenziva se za nepříznivého počasí poněkud zpomalila. Po náhlé oblevě z 31. ledna získala Luftwaffe poprvé od začátku ofenzivy převahu nad svým protivníkem. Německá letiště v okolí Berlína totiž disponovala dráhami s pevným povrchem, zatímco sovětští letci museli startovat z rozbahněných polních letišť. Letouny Luftwaffe provedly během pouhých 2 dnů 5 000 bojových vzletů. Ničili zásobovací konvoje nepřítele a v podstatě mu znemožňovali jakýkoliv pohyb. Sovětům se ale i navzdory útokům německého letectva podařilo vytvořit na Odře několik předmostí. Maršál Žukov nařídil svým jednotkám bleskové doplnění zásob, aby mohl 15. února obnovit postup na německé hlavní město. Jenže tento přehnaně ctižádostivý plán byl od samého počátku odsouzen k nezdaru. Po téměř 500-kilometrovém postupu totiž jeho jednotkám docházely pohonné hmoty a houževnatý německý odpor si vyžádal značné ztráty. Navíc v téhle fázi války povážlivě poklesla disciplína sovětských jednotek. Někteří vojáci rabovali a znásilňovali. Další vážný problém vyvstal na severním křídle Žukovova frontu, které zůstalo nebezpečně odkryté. Žukovovy obavy se začaly zanedlouho naplňovat. Německá 3. tanková armáda udeřila naplno do jeho linií. Zpočátku postupovala rychle vpřed, ale 17. února byl její velitel generál Wenck vážně zraněn při autonehodě. Německý útok ztratil narazanci a nakonec vyzněl do prázdna.
Neúspěšný protiútok 3. tankové armády nenapáchal žádné větší škody. Maršálu Žukovovi se však dostalo jasného varování, že před obnovením postupu na Berlín musí nejprve lépe zajistit svá křídla. Německý odpor podél celé linie na Odře zesílil. Wehrmacht rezignoval na obranu západních postavení a veškeré dosažitelné muže i zbraně postavil mezi Rudou armádu a hlavní město. Nepřátelský úder na Berlín se dal čekat každým dnem, ale Němci v té chvíli ještě netušili, že se Žukov rozhodl udeřit na severu. Sovětská operace, mající za cíl vyčištění severního křídla, začala 1. března 1945. Žukovovým silám se podařilo během 5 dnů proniknout hluboko na území Pomořanska a dobít Kolobřeh. Koncem téhož měsíce vstoupil Rokosovského 2. běloruský front do Graňsku. 3. běloruskému frontu se podařilo zlikvidovat poslední německé kapsy ve východním Prusku, s výjimkou Königsbergu, dnešního Kaliningradu, který zůstal ještě nějakou dobu v německých rukách. 8. února se dal do pohybu i 1. ukrajinský front maršála Koněva. Na jižním úseku fronty rychle postoupil až k řece Nise. Koněvovy jednotky přitom pouze obešly opevněnou Vratislav a uzavřely nebezpečnou mezeru mezi 1. ukrajinským a 1. běloruským frontem. Německé síly byly bleskovou Koněvovou ofenzívou vytlačeny z průmyslové oblasti Slezska a většina dolů i průmyslových závodů padla Sovětům do rukou neporušená. Rozzuřený Hitler nařídil, že se do sovětských rukou nesmí dostat nic, co má nějakou cenu. Ustupující německé jednotky ničily na Ukrajině i v Polsku vše, co mělo nějakou hodnotu, a zanechávali za sebou obraz naprosté zkázy. Podobná politika začala být uplatňována i přímo na území říše. Hitler prohlásil, že nejlepší Němci vlastně už padli na frontě a ti, co přežili, ho nezajímají. Nepříteli proto nesměl padnout do rukou žádný most, žádná továrna, žádná železniční trať, ba dokonce ani žádný obchod s potravinami. Rozložení sil. Rudá armáda. Počátkem dubna 1945 se boje na frontě zdánlivě uklidnily a Rudá armáda se pustila do nejrychlejšího přeskupování svých sil za celou válku. Každý dosažitelný muž i zbraň se přesouvali na linii řek Odra Nisa. Závěrečná ofenziva měla směřovat přímo do srdce Hitlerovy Třetí říše. Zásobovací důstojníci Rudé armády se museli vyrovnávat s neuvěřitelným množstvím problémů. Kostřín, který byl poslední německou pevností ohrožující předmostí na Žukovově úseku fronty, padl. 40 ženijních praporů pracovalo dnem i nocí na stavbě 25 mostů přes Odru. Na každých 2,5 kilometru fronty tak připadaly 2 mosty. K nejcennějším aktivům Rudé armády patřila v té době Žukovova předmostí, z nichž to největší se nacházelo u Kostřína na Odře.
Sovětské jednotky překonávaly Odru a Nisu i navzdory silné nepřátelské palbě přes mosty i na palubě všech dosažitelných plavidel, ale nejdůležitější vstupní branou k Berlínu bylo předmostí u Kostřína. Mohutné soustředění sil pro závěrečnou ofenzívu překonalo vše, co bylo dosud v historii válečnictví k vidění. Podél 400-kilometrové fronty se tísnilo 2,5 milionu mužů, téměř 45 tisíc děl a raketometů a 6 250 tanků. Jen samotný Žukov shromáždil pro počáteční úder 7 milionů tun dělostřelecké munice. Nejtvrdší úder prvního běloruského frontu měl vycházet ze dvou předmostí nacházejících se severně a jižně od Frankfurtu nad Odrou. První běloruský front se stával ze 77 divizí a celkem 11 armád, 6 polních, 1 gardové, 2 úderných a 2 gardových tankových armád. Pro koordinované pozemní a letecké operace měl navíc k dispozici síly 16. a 18. letecké armády. Útok Žukovových sil měl být zahájen 18. dubna. Na pravém Žukovově křídle stál druhý běloruský front, který měl provést zajišťující úder na sever a na západ. Velitel tohoto frontu, generál Rokosovský, měl pod svým velením 3 polní, 1 údernou a 1 gardovou tankovou armádu. Tyto síly, které měla ze vzduchu podpořit 4. letecká armáda, se měly dát do pohybu 18. dubna. Na Žukovově levém křídle byl připraven první ukrajinský front. Tomuto frontu velel největší Žukovův konkurent, maršál Koněv. Měl pro počáteční úder k dispozici 3 polní, 2 gardové a 2 tankové armády. V záloze měl navíc 2 další polní armády 3. běloruského frontu, které však do zahájení operace 16. dubna nestačily zaujmout postavení. Leteckou podporu těmto pozemním Koněvovým silám poskytovala 2. letecká armáda. Žukov opustil v dubnu 1945 své velitelství a odletěl do Moskvy na poradu se Stalinem. Ten ho v listopadu minulého roku ujistil, že právo na dobytí Berlína náleží pouze a jedině jemu. Žukov ale v Moskvě zjistil, že se situace poněkud změnila. Podle posledního Stalinova rozhodnutí mělo právo na dobytí Berlína připadnout rychlejšímu z obou soupeřů. Žukov se proto po schůzce se Stalinem sešel se svými generály, aby společně prostudovali celou řadu variant přístupů k městu. Všem dal jasně najevo, že každý, kdo ohrozí jeho šance na dobytí Berlína, bude muset počítat s nepříjemnými důsledky. Rozložení sil. Wehrmacht. Mezi Rudou armádou a Berlínem stál v předvečer sovětského útoku milion německých vojáků. Mnohé divize byly složeny z mužů povolaných z policejních a výcvikových jednotek Luftwaffe, Volkssturmu, Hitlerjugend a zahraničních dobrovolnických jednotek SS. Tyto formace byly schopné klást houževnatý odpor. V Berlíně denně zasedaly létající stané soudy. Odsuzovali k trestu smrti všechny, kteří neprojevovali dostatečnou chuť bojovat. Obránci se potýkali s nedostatkem tanků.
Hitler totiž stále odmítal uvěřit, že by hlavním cílem sovětské ofenzívy měl být Berlín a tvrdohlavě prosazoval, že hlavní úder Rudé armády bude směřovat na území Československa. Proto poslal 4 ostřílené tankové divize na jih. Už předtím přišel v marném pokusu o záchranu maďarských ropných zásob o silnou 6. tankovou armádu SS a díky neuváženému rozhodnutí měl na Oderské frontě k dispozici pouhých 850 tanků. Hlavní tíha sovětské ofenzivy proti Berlínu spočívala na bedrech skupiny armád Visla, generálplukovníka Gottharda Heinrichiho, který byl jedním z mála německých odborníků na defenzivní boj. Skupinu armád Visla tvořila 3. tanková armáda a dále 9. armáda. 3. tanková armáda generála Hasso von Manteuffla však byla tankovou formací jen podle jména. Z jejich 9 divizí byly 4 pěší, včetně divize námořní pěchoty a divize Luftwaffe. V případě zbývajících 5 divizí se jednalo o divize pancéřových granátníků či Volksturmu. 3. tankové armádě byl svěřen 150-kilometrový úsek fronty, začínající severně od Berlína a končící na pobřeží Baltského moře. 9. armádu vedenou generálem Theodorem Bussem tvořila 1 tanková divize, 2 divize pancéřových granátníků a 9 pěších divizí. Měli bránit 130-kilometrový úsek Oderské fronty na jih od Berlína k soutoku Odry s Nisou. Na jižní křídlo 9. armády navazovala postavení skupiny armád Střed čerstvého polního maršála Ferdinanda Schernera, která se chystala přispět k obraně Berlína silami 4. tankové armády. Ta se stávala z 1 tankové, 9 pěších a 2 divizí pancéřových granátníků. V týlu těchto divizí bylo rozmístěno 6 oslabených divizí 56. tankového sboru společně se 3 pěšími divizemi Luftwaffe a velitelskými jednotkami. V samotném Berlíně bylo připraveno 55 praporů Volkssturmu. Mimo nich bylo možné využít i sil 12. armády generála Waltra Wenka. 8 pěších divizí bylo složeno z neskušených nováčků a zbytků různých bojových jednotek. Severozápadně od Berlína se nacházela 11. armáda vedená generálem SS Felixem Steinerem. Sestávala však jen z policejní divize a divize námořní pěchoty, ke kterým se později připojila divize pancéřových granátníků. Jen několik kilometrů po proudu od Kostřína leží Frankfurt nad Odrou, který byl prohlášen pevností. 12. dubna navštívil štáb 9. armády generála Busseho nacistický ministr propagandy Goebbels. Přítomné ujistil, že prozřetelnost je Německu příznivě nakloněna a všem slíbil zázrak, který vrátí válečnou štěstěnu zpět německým zbraním. Téhož dne přinesly tiskové agentury zprávu o sklonu amerického prezidenta Franklina Delano Roosevelta. Tato informace vyvolala v Hitlerově bunkru vzrušení. To neskalilo ani hlášení o pádu Vídně. Značně rozrušený Hitler prohlásil, že Rudá armáda bude u berlínských bran vtažena do epochální bitvy, během které ji německé síly obklíčí a zničí. Spojenectví mezi západními mocnostmi a Sověty se po tomto rozhodujícím vítězství nevyhnutelně zhroutí. Dubna
Den po Hitlerově prohlášení začaly na německá postavení kolem předmostí dopadat první sovětské dělostřelecké granáty. Sovětský útok zastihl Němce naprosto nepřipravené, ale brzy se ukázalo, že se nejedná o zahájení hlavní ofenzívy. Průzkum bojem býval předehrou většiny sovětských ofenzív a obvykle se ho účastnili jen pěší a tankové jednotky do velikosti praporu. Německý velitel skupiny armád Wisla, generál Heinrichi, se nyní pokoušel uhodnout, kdy dojde k hlavnímu úderu. Pokud by se mu totiž podařilo přesně odhadnout časový rozvrh sovětské ofenzívy, mohl by zachránit převážnou část svých jednotek před okamžitým zničením. Druhá fáze. Zélovské výšiny. Boje v okolí oderských předmostí utichly 15. dubna. Úderné síly generála Žukova, sestávající ze 4 pěších a 2 tankových armád, čekaly u Kostřína na signál k útoku. Za nimi byly na polních letištích připraveny tisíce letadel. Některá měla útočit na předem určené cíle, úkolem těch zbývajících byla podpora pozemních sil. Jižně od těchto sil čekalo na rozkaz k útoku i 5 koněvových pěších a 2 tankové armády. Neměli však k dispozici předmostí. Museli provést násilný přechod Nisy schodu. V časných ranních hodinách 16. dubna udeřil jako první Žukovův první běloruský front. Ještě před úsvitem byla zahájena mohutná dělostřelecká příprava, během které dopadaly na německou obranu granáty z 10 000 děl a 400 kaťuší. Poté se proti nepřátelským postavením obrátilo 140 protileteckých světlometů, které měly obránce oslepit v okamžiku, kdy se útočící pěchota vyřítí ze zákopů. Žukov však netušil, že se Heinrichimu podařilo přesně odhadnout čas jeho útoku. První linie německé obrany probíhala rovinatým říčním údolím Odry, rovnoběžně s Žukovovým předmostím. 8 kilometrů za touto první linií se zvedaly svahy zélovských výšin a území mezi těmito kopci a údolím Odry bylo protkáno kanály, říčkami a celou řadou potoků a odvodňovacích kanálů. Úpatí zélovských výšin lemovaly 2 německé obranné linie. Hlavní německá linie na hřebenu, tvořená minometnými a kulometnými postaveními, protitankovými kanony, zakopanými tanky a samohybnými děly, kontrolovala údolí. Obranná postavení obsadili části Buseho 9. armády, protože většina jejich jednotek se v noci na 15. dubna stáhla i se svými těžkými zbraněmi na druhou obrannou linii a v původních postaveních zůstaly jen krycí síly. 9. výsadková divize, 20. divize pancéřových granátníků a záložní tanková divize Müncheberg nyní drželi opevněná postavení, o jejich síle neměl maršál Žukov ani ponětí. Dělostřelecká příprava, která ohlásila začátek Žukovovy ofenzívy, začala ve 3 hodiny ráno 18. dubna 1945.
Sovětská děla a raketomety vychrlily na německá postavení během 30 minut 500 000 tun dělostřeleckých granátů, které dopadaly na území až 8 kilometrů za zákopy. Účinek této dosud nevídané ničivé síly byl ochromující. Jenže bohužel ne všechno se vyvíjelo podle Žukovových představ. Paprsky světlometů se totiž odrážely od oblaků prachu a kouře a oslepovaly útočící vojáky, kteří klopítali ve změti zákopů. To horší mělo ale teprve přijít. Čelní jednotky totiž narazily na poloopuštěné zákopy a téměř v zápětí začala jejich řady kosit těžká nepřátelská palba ze zélovských výšin. Do rozbřesku nedosáhla Rudá armáda téměř žádného postupu. Masy útočících vojáků mezi vodními toky byly snadným terčem německých děl. Teprve v průběhu dne se Sovětům podařilo dostat na pevnou půdu na úpatí zélovských výšin, kde se ale jejich postup pod deštěm granátů zastavil. Rozzuřený Žukov něco takového vůbec nečekal. Bylo mu jasné, že takhle se do Berlína včas nedostane. Téhož dne ráno začala ve 4 hodiny 15 minut úvodní dělostřelecká příprava i na Koněvově úseku fronty na Nise. K mohutnému dělostřeleckému ostřelování se připojila i letadla 2. letecké armády, jejíž pumy drtily protivníků v týl a komunikace. Zvláště těžkému ostřelování byl vystaven 30-kilometrový sektor fronty, umožňující bleskový postup na Berlín. A právě sem směřoval Koněvův hlavní úder. První Koněvovy prapory začaly pod pláštíkem kouře překračovat Nisu v 5 hodin 55 minut ráno. Sovětská děla a kulomety střílely po celou dobu plochou trajektorií a nutili nepřítele zůstat v úkrytech. Sovětské ženijní jednotky se pod touto krycí palbou pustily do přemosťování řeky. Hodinu po vstupu prvních jednotek na protější břeh už Koněvovi obrněnce uháněli nejvyšší rychlostí ke Sprévě. Třetí fáze. Průlom. Sovětské bombardéry na Žukovově úseku fronty smetly 18. dubna dopoledne většinu německých těžkých děl z vrcholku zélovských výšin. V 10 hodin dopoledne Žukov na zélovské výšiny zaútočil. Sovětské dělostřelectvo zahájilo zničující palbu. Pak nastoupila pěchota. Částem Žukovovy první gardové armády se konečně podařilo překonat německé zákopy na úpatí, ale poslední linie obrany prozatím odolávala. Žukov se proto rozhodl poslat svým vojákům na pomoc 2 tankové armády, jenže zdejší terén byl naprosto nevhodný pro tankové operace a 1300 sovětských tanků a samohybných děl uvázlo na cestách ostřelovaných nepřátelskými děly.
Úplné dobytí výšin nakonec trvalo 3 dny a vyžádalo si životy 30 tisíc sovětských vojáků. Teprve pak se mohly Žukovovy jednotky vydat na postup k německému hlavnímu městu. Zatímco Žukovův postup vázl na Zelovských výšinách, dorazily čelní jednotky Koněvova 1. ukrajinského frontu k hornímu toku Sprévy, která protéká středem Berlína. Tok řeky nepředstavoval vážnější překážku a zanedlouho se jim podařilo prolomit německé obranné linie. Koněv okamžitě hlásil úspěch do Moskvy a Stalin mu dal vytoužené svolení k postupu 2 tankových armád na Berlín. Ještě téhož dne, 18. dubna, zahájil útok i 2. běloruský front maršála Rokosovského, který zaútočil na dolní tok řeky Odry, vzdálený pouhých 80 kilometrů od Berlína. Rokosovskému, který musel čelit více než 30 německým protiútokům, nakonec trvalo celé 2 dny, než se mu podařilo za cenu vysokých ztrát prorazit z předmostí. Ofenzíva však splnila svůj hlavní cíl. 3. německá tanková armáda nemohla do boje o Berlín zasáhnout. Ráno 20. dubna, v den Hitlerových 56. narozenin, už sovětské síly stály pouhých 32 kilometrů od Berlína a americké bombardéry zahájily jeden z posledních náletů 2. světové války v Evropě. Jejich bombardéry se snažili odříznout zpustošené město od posledních zásob vody a plynu. Zbídačeným obyvatelům Berlína, žijícím ve sklepech, tím dávali jasně najevo, že konec se neodvratně blíží. Adolf Hitler vyšel krátce po skončení náletu ze svého bunkru do zahrady říšského kancléřství, kde měla proběhnout oslava jeho narozenin. Měl skelný pohled, pravá ruka se mu třásla a místo obvyklé slavnostní přehlídky ho v zahradě kancléřství čekala jen hrstka chlapců z Hitlerjugend a několik příslušníků SS. To bylo naposledy, co byl Hitler viděn na veřejnosti. Dvacátého 1. dubna dorazili první obrněnce Žukovovy 2. gardové tankové armády na severovýchodní předměstí Berlína. Tanky 47. armády se vydali podél severního okraje města na západ, aby obklíčili Berlín ze severu, zatímco 6 armád v centrální části se tlačilo do středu města. Německá 9. armáda byla odříznuta od zbytku skupiny armád Visla. Koněvovy tankové armády, pospíchající na jih od Berlína k městům Zhosen a Postupim, projeli postaveními 4. německé tankové armády jako nůž máslem a její levé křídlo přitom zatlačili do kapsy, kde se nacházela německá 9. armáda. Převážná část německých sil, vyčleněných pro obranu Berlína, se tak ocitla v beznadějném obklíčení. Čelní jednotky Žukovova 1. běloruského frontu mezitím začaly ostřelovat centrum Berlína. Byla to neklamná známka blížícího se vítězství a poselství sovětských dělostřelců neušlo ani vysokým nacistickým funkcionářům, kteří houfně opouštěli město. Dva miliony Berlíňanů zůstaly uvězněny ve městě.
Bránili je statisíce mužů, kterým se však už nechtělo bojovat a německé stanné soudy při svém rozhodování nerozlišovaly, zda se jedná o chlapce či starce. Čtvrtá fáze. Obklíčení. Koněvovi vojáci mezitím pronikli na berlínská předměstí a Reichstag se ocitl v dostřelu jejich děl. Den na to však přišla šokující zpráva, která jim vzala veškeré naděje, že právě oni vstyčí vlajku nad Berlínem. Podle Stalinova rozhodnutí totiž měli centrum Berlína dobýt Žukovovy jednotky. Vojáci prvního ukrajinského frontu zažívali trpké zklamání. Stalin Vavřiny vítězství přisknul někomu jinému. Čtyřiadvacátého dubna se jednotky prvního běloruského a prvního ukrajinského frontu setkali jihozápadně od Berlína. Německé hlavní město bylo neprodyšně odříznuto od zbytku Německa. Ještě téhož dne se Američané setkali se Sověty na Labi. Smyčka se svírala nejenom kolem Berlína, ale stejně neúprosně se stahovalo i sevření kolem obklíčené německé 9. armády a části 4. tankové armády. V kapse zůstalo uvězněno 200 000 mužů, 300 tanků, 2000 děl a 10 000 uprchlíků. Jedinou Hitlerovou nadějí tak zůstávala pouze 12. armáda generála Wenka, které Hitler nařídil, aby prorazila sevření kolem obklíčené 9. armády a společnými silami osvobodila Berlín. 26. dubna se Wenkovým jednotkám podařilo dostat až na 24 kilometrů k Berlínu, ale tam se jejich postup zastavil. Dvěma sborům 9. armády se sice podařilo uniknout z obklíčení a připojit se ke 12. armádě, ale zbytek obklíčených jednotek byl nemilosrdně zlikvidován. Pětadvacátého dubna se Žukovovi a Koněvovi čelní jednotky v Berlíně přeskupili pro závěrečný boj. Sovětští velitelé na konci druhé světové války už velmi dobře věděli, jak město vyčistit od zbytků nepřátelských jednotek. Z pěších rot byly formovány útočné skupiny, podporované 6 či více protitankovými kanony, tankovým oddílem, dvěma ženijními četami a plamenometnou četou. Ve dne v noci utahovali smyčku kolem města a postupně čistili domy obsazené nepřítelem. Útočné skupiny nedopřály Němcům ani chvilku oddechu. Sovětští velitelé se začali připravovat na poslední dějství bitvy o Berlín. Před branami vnitřního města stálo téměř 500 000 sovětských vojáků, vyzbrojených 12 700 děly, 21 000 raketomety a 15 000 tanky. Po jejich boku stáli i příslušníci první polské armády. Sovětům se do té chvíle podařilo prorazit vnější defenzivní kruh německého hlavního města jen na dvou místech, na severu a na jihu. Obranný perimetr bránili především zbytky 18., 20. a 25. divize pancéřových granátníků tankové divize Mincheberg, 9. výsadkové divize a dále zahraničních divizí SS Nordland a Charlemagne.
Připočteme-li k tomu jednotky Volkssturmu a další rozmanité formace, bránilo vnitřní Berlín téměř 300 tisíc ozbrojených mužů. Frontové zkušenosti však mělo pouhých 15 tisíc z nich. Zuřivá dělostřelecká palba na německý obranný perimetr si vyžádala životy tisíců obránců i civilistů. Střed města se změnil ve změť sutin. Fanatické oddíly SS podporované děly a zakopanými tanky se rvaly o každý opěrný bod do posledního muže. Berlínské ulice se pro sovětské tanky měnily díky tisícům příslušníků Hitlerovy mládeže vyzbrojeným pancéřovými pěstmi ve smrtící pasti. Zvlášť zuřivé boje probíhaly v okolí letiště Tempelhof. Sověti se totiž obávali, aby Hitler, o jehož pobytu neměli ani ponětí, nepoužil jedno z letadel ukrytých v podzemních letištních bunkrech k úniku z města. Proto podnikli o půlnoci na 26. dubna rozhodný útok, kterým se jim nakonec podařilo obsadit letištní plochu i budovy. Velitel letiště kapituloval. Rudá armáda se zdánlivě bez ohledu na výši ztrát neúprosně tlačila k centru města a zoufalí němečtí obránci se jim v tom snažili za každou cenu zabránit. Většina ulic byla zatarasena sutí. Sověti byli často nuceni probourávat si cestu stěnami domů, případně používat k přechodu z jedné ulice do druhé sklepy domů. V tvrdých bojích muže proti muži postupně ničili bunkry, kulometná hnízda i opěrné body. Starší muži z Volkssturmu a záložních jednotek skládali zbraně okamžitě, zatímco především příslušníci SS houževnatě bránili každou hromadu suti. Do bitvy o Berlín zasáhl také zbytek zahraničních příslušníků SS, Francouzi, Norové a Holanďané. Ve špatnou dobu se ocitli na špatném místě. Dvacátého dubna už byli berlínští obránci zatlačeni do 16-kilometrového koridoru, táhnoucího se z východu na západ, jehož šířka dosahovala necelých 5 kilometrů. O den později se kapsa zase o něco zmenšila a původní Hitlerova říše se zcvrkla jen na vládní čtvrť v okolí říšského sněmu a říšského kancléřství s Hitlerovým bunkrem. I navzdory sovětským granátům, měnícím říšské kancléřství v hromadu trosek, nepřestával Hitler v bunkru 16 metrů pod zemí věřit, že se 12. armádě generála Wenka podaří přivodit rozhodující obrat.
O kapitulaci nechtěl navzdory tisícům lidí umírajícím každou hodinu ani slyšet. Velitel Berlína generál Helmut Weidling oznámil Hitlerovi, že má zásoby a munici jen na 2 dny a že ranění umírají kvůli nedostatku potravin a léků. Současně navrhl, aby se zbytky jeho sil i se zbývajícími tanky a samohybnými děly pokusili probít na západ. Rozuřený Hitler však jeho návrh zamítl. V noci na 29. dubna se už bojovalo necelých 400 metrů od Hitlerova bunkru. Vůdce nadiktoval svou poslední vůli a politickou závěť. V ní jmenoval polního maršála Ferdinanda Schernera, který bojoval se zbytky své skupiny armád střed na území Čech, posledním vrchním velitelem Wehrmachtu. Poté spáchali se svojí novomanželkou sebevraždu. Rozhodně nechtěl padnout do zajetí. Vítězství. Ve chvíli, kdy se Koněvovy jednotky tvrdě rvaly o každý metr v berlínské čtvrti Tiergarten, se Žukovovi muži probojovali na dohled k říšskému sněmu. Vojáci sovětské 3. úderné armády byli motivováni slibem, že ten, kdo vstyčí jako první rudou vlajku nad Reichstagem, obdrží řád hrdiny Sovětského svazu. Všem divizím byly rozdány rudé vlajky. 30. dubna stanuli na prahu těžce opevněné budovy příslušníci 150. divize. Fanatičtí SS-mani houževnatě bojovali o každou místnost a každé schodiště. Sovětům se podařilo vyčistit horní části budovy až po 10 hodinách tvrdých bojů. Ve 22 hodin a 50 minut se mužům 1. praporu 756. střeleckého pluku konečně podařilo rozvinout nad střechou říšského sněmu rudý prapor. Adolf Hitler byl v té chvíli více než 7 hodin po smrti. Hitlerova sebevražda však ještě neznamenala konec bitvy o Berlín. Josef Goebbels a náčelník štábu německé armády generál Krebs měli pocit, že právě oni dva jsou povoláni vystupovat jménem Třetí říše. Vyjednali z vůdcova bunkru krátké příměří a pokoušeli se domluvit podmínky kapitulace. V berlínských ulicích však dál zuřily těžké boje. Sovětské jednotky likvidovaly poslední místa odporu, zatímco německé bojové skupiny se snažily probojovat sovětskými liniemi na západ. 1. května odpoledne došla Sovětům trpělivost a v 6:30 večer podnikli rozhodující útok na říšské kancléřství a poslední místa německého odporu. Druhého května v 6 hodin ráno se velitel Berlína generál Weidling vzdal a vydal rozkaz, aby všechny německé jednotky ve městě složily zbraně. V 15 hodin téhož dne
pak sovětská děla konečně umlkla. Po bitvě. Boje o Berlín si vyžádali neuvěřitelné množství obětí. Rudá armáda utrpěla díky Hitlerově tvrdohlavosti a neochotě kapitulovat ztráty ve výši 300 tisíc mužů. Německých vojáků padlo 90 tisíc. V berlínských ulicích zahynuli také desítky tisíc civilistů. Mnoho lidí bylo zraněno, tisíce žen znásilněno a řada Berlíňanů dokonce zešílela. Kapitulace Německa byla v Berlíně slavnostně podepsána 8. května 1945. Za Sovětský svaz se jí zúčastnil vítěz bitvy o Říšské hlavní město, maršál Žukov. Dobytí Berlína však současně předznamenalo vznik sovětského impéria na území střední a východní Evropy. Válka skončila, Hitler byl mrtev a Třetí říše se ocitla v troskách. V bojích o Berlín však byla zase ta semínka nového konfliktu mezi východem a západem, který takřka na půl století rozdělil Evropu i zbytek světa. Na českém znění spolupracovali Jan Slabý, Pavel Danko, Radek Panchartek, Jiří Plachý, Pavel Rýmský, Renata Wolfová, Ladislav Krýsl, Alena Veverková, Zuzana Trimlová, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2013.